Máš rande? Jo. A chceš být nejspíš hezká, že? No jasně. Dvě stovky. Hop. Čtyři stovky. Hop. Pět stovek. Desetkaček. Jo, tohle si mám natírat na obličeje. Ne, dobrá voda se pije. To vím přece taky. A díky správnému složení dobré vody budeš vypadat, jako by ti bylo 16. Ale mně je 16. Mně skoro taky. Dobrá voda denně doma.